Čuste lidi, já vás vítám u dalšího videa na kanále Frajer. Tentokrát je ze série Hodnotím vaše kanály a čtvrtý díl. Myslím si, že čtvrtý díl této série vypadá celku úspěšně a musím říct, že se tak jedná o poslední díl v roce 2020. No a v dalším díle se samozřejmě uvidíme až v lednu, na konci ledna respektive. Takže já to dneska budu hodnotit tak nějak jakože letmo. Jo, takže se podíváme na název v kanálu, podíváme se na celkovou grafiku zpracování videí a pojedeme dneska, fakt to tam budeme sázet, protože já jsem si tentokrát vybral zase všechny lidi. Máme tam 6 kanálů na hodnocení, takže takhle. Řekl jsem si, že pokud tam bude do 10 lidí, tak vyberu všechny. No a jakmile to bude na 10, tak už budu muset vybírat random přes nějaký automatický výběry, protože nemůžete být v těch videích úplně všichni, i když bych moc rád, ale tak to prostě nejde. Takže jo, já bych to dále nezdržoval a pojďme na to. Pohodlně se usaďte, vemte si něco dobrého k snědku a začínáme. Mé jméno je Frajer. Jako prvního jsem si vzal na paškál Eurotracker.cz, který napsal, že teprve začíná s kanálem, ale že by potřeboval zhodnotit, aby věděl, zdali dělá všechno dobře. A už teď ti říkám, že děláš všechno dobře, protože tady ten banner je fakt super. Jo, máš tady dokonce i vánoční atmosféru, takže jde vidět, že fakt jako zvěděl, že v tom hodnocení určitě budeš. Co se týče loga, tak jasně, to kafičko OK, ale asi bych tam dal trošku něco jiného. Já chápu, že to sedí, jo, to pozadí, ale místo toho šálku, buď to tam dej toho řidiče, jak sedíš v tom kamionu, který ten šálek pije, anebo prostě zkus změnit to logo nějak, jo, nebo si tam dej takhle to Ečko. Něco tam prostě hoď, ať to více ladí, ale jinak jako úplně v pohodě, nestěžuju si, máš to sladěné s tou vánoční atmosférou a to je moc dobře. Máš tady samozřejmě nějakou upoutávku hned jako pro prvního diváka, což je opravdu super, když se podívám na tvá videa, tak samozřejmě nemáš jich tu moc, protože si říkal, že začínáš, ale co jsem pár videí viděl, tak musím říct, že fakt jako v pohodě videjka, určitě v tom pokračuji, co se týče i samotných náhledových videí, fakt super, jako mě osobně zaujali a jelikož já jsem taky hráč Eurotracku, tak určitě jako musím pochválit fakt jako hodně, protože málo kdo si dá pohrát prostě s těmi videí a je to super. Co se týče informací, tak tady máš samozřejmě nějaké to uvítání, což je samozřejmě fajn a na to, že máš registraci 11.11.2020, tak máš 16 odběratelů, já si myslím, že si zasloužíš mnohem, ale mnohem víc. Takže Eurotracker.cz jen tak dál. Jako dalšího tady máme skiny Asus. Tak, skiny Asus je prostě Asus a ten má skin Asus. No, respektive, já osobně mám třeba značku Asus rád, ale podle mě tady to nic nemá společného s Asusem, teda aspoň podle mě. Co se týče teda toho názvu, tak si zvolil tenhle název, takže bych tak nějak čekal, že to bude asi nějaký herní kanál, už podle loga. Co se týče banneru a loga, jednoduché, prosté a perfektní. Opravdu super. A za což chválím tebe i Eurotrackera je to, že tady nemáte v součástí toho banneru právě ten Instagram a tady toto. Když tak vám poradím, dejte si to do té lišty, jak to mám já, je to mnohem lepší a když na to kliknu, tak mě to rovnou přesměruje na odkaz, což je fajn. Co se týče odběratelů, má 16 odběratelů, což samozřejmě k tvé registraci by to celkem aj sedělo, takže hlavu vzhůru, časem určitě něco bude aj víc, jo, nějaký ten popisek, jasné, klasika musí být prostě. Co se týče samotných náhledovek, trošku bych to upravil, protože některé jsou v pohodě, některé jsou strašné, takže jenom takhle čistě můj názor, zkus to nějak sladit s kanálem, víš, co by třeba i stačilo, nech třeba ty banery jak jsou, ale tady třeba do těch rožků si dej takhle jak kdyby vodoznak toho loga a uvidíš, že to hned bude nabírat jiné obrátky. A nebo si vytvoř jak kdyby takový rámeček, který pokaždé tady dáš a v tom rohu bude právě to tvoje logo. A věř mi, že to bude vypadat dobře. Ten rámeček by the way udej stejně barevnou, jak máš tady toto a bude to sedět, věř mi. Takže k tomuhle kanálu nemám nějakou výtku, co se týče kvality těch videí, tak celkem dostačující. Já si myslím, že úplně v pohodě nasledování. Jo, některé aj dokonce skoro hodinu, což je jako úplně neskutečný, to já mám maximálně na streamu, jo, takže sledování je tady fakt celkem hodně a určitě doporučuji tento kanál navštívit, případně ho odebírat, fakt jako zaslouží si to, takže skiny Asus jen tak dál. Jako dalšího tady máme Bořič teorií, 68 odběratelů, no a Bořič teorií určitě bude bořit nějaké teorie, což samozřejmě zní velice zajímavě. Co se týče tvých informací,
klasika, jo, jaký používáš mikrofon, programek, úplně klasika, střih, jo, kdo to stříhá, parádička, úplně chválím, jo, diskuze to moc nečekuju, protože málo kdo tu diskuzi upřímně čte. Většinou ta diskuze fakt slouží dobře až od těch 1000 odběratelů nahoru, do čehož všichni tady asi máme daleko, ale uvidíme, kdo dál. Takže asi tak. Co se týče videí, tak samozřejmě náhledky úplně parádní, jo. Akorát tady ty dvě už mi tak trošku úplně nesedí, kdybys tam nechal všude to fake červeně, tak si myslím, že by to vypadalo dobře. A kdybys možná i ten fake červeně přidal třeba tady, takhle, jako jo, tak si myslím, že by to byla úplně topovka, jinak to logo asi taky. Když tak, jestli chceš, tak dej si tam, jako Boříš teorii tam máš, ale nějak bych to sladil ještě trošku barevně, ale jinak jako v pohodě, jinak v pohodě, já si teda za mě aspoň nestěžuju. Akorát bych to prostě fakt vylepšil, ať to prostě naláká ty lidi, jo. Jinak kvalita videí je opravdu superová a že zajímavá, bych řekl, protože takové ty tematiky, jo, to jsou prostě, to je moje. Já mám rád prostě tajemno a tady toto, takže můžu jenom pochválit tento kanál, můžu jenom pochválit, takže přeji hodně štěstí a jen tak dál. Jako dalšího tady máme Lukise, 61 odběratelů, já si myslím, že úplně v pořádku, jo, co se týče informací, tak tady má prostě, kdy dosáhne určitých odběratelů, to by mě upřímně ani nenapadlo si to tam dát, ale tak OK. Jo, má tady nějaké ty odkazy, odkaz tady, když tak, jestli ti můžu poradit, tak Steam a Discord si tady hoď taky a věř mi, že ti to hodně pomůže. Co se týče náhledovek, banneru a loga, je to opravdu úžasné, fakt, jako super. Jen tak dál, nějaké ty playlisty, jo, něco tady máš, videa, jasně, ty náhledovky, trošku bych je asi upravil. Já bych zůstal, kdybych to měl trošku sladit s tvým kanálem, tak bych zůstal u nějakých takových motivů více. Ale to nechám na tobě, jenom bych to více třeba sladil a pokud nechceš nějak, tak stačí, když do toho rohu přidáš to svoje logo právě a věř mi, že to bude vypadat velice dobře. Jinak samotné zpracování videí opravdu super, jo, třeba toto je fakt jako úžasný. Jo, drž se trendu a dopadneš dobře. Já se budu trendu už držet taky, protože mi to taky někdo poradil a musím říct, že všechny moje vlastnosti, které mám na YouTube, pocházejí právě od Nejfejka, kterého všichni známe, takže pokud víte, kde čerpám inspiraci, tak právě u Nejfa. Jo. Takže já můžu jenom tenhle kanál jedině pochválit a popřát všechno nejlepší do nového roku a že začneš se 100 odběrateli, jen to hvizdne. Opravdu moc. Jako další je Dave a Dan. Tihle dva jsou opravdu úžasní, jako 1,2 tisíc odběratelů. A chce to po mně zhodnocení, neměl bych ho chtít spíš já po vás, jenom by the way. Samozřejmě vtip. Nezapomeň odebírat, přesně tak, nezapomeňte odebírat logo, banner, úžasné, sice v tom logu se mi trošku ty dedečka ztrácejí, ale teď otázka, jak by to bylo, protože kdyby byly modré, ztratí se s modrou, kdyby byly bílé, ztratí se s bílou, zkuste něco ještě trošku s tím logem udělat, anebo víte co, udělejte, stačilo by, kdybyste ty dečka obtáhli tou černou, jak máte tady, si myslím, a to už se zvýrazní. Jo, jenom taková rada, ale jinak úplně v pořádku, nestěžuju se, jo. Tady je jasný merch, jo, prostě to je úplně úžasné, tohle zcela podporuju a tady mají ty odkazy v tomhle. Chválím, věděli, co dělají a už podle náhledovek samotných videí, oni vědí, co dělají. Jasně, některé náhledovky nejsou úplně super, jo, toto jsou třeba songy, tady takhle, u songu se nikdy náhledovky neřeší, to si zapamatujte, jo. Ale u ostatních videí je to v pořádku, vidím, že si prostě hlídáte nějaký ten rámeček, kde to vidět. Já jsem detailista, já si prostě tady na tohle potrpím a musím jenom chválit, jo. Některé náhledovky zlepšit, jo, třeba tady tyto je za mě teda jako katastrofa, ale hádám, že to byly vaše začátky, i když před 5 měsíci pochybuju, jestli byli registrovaní 2.11, no, tak trošku je zkuste updateovat, jo, co se týče popisu, jak tam něco je prostě a dává to logiku, tak je to super. A jak to je bez popisu úplně, tak je to na hovno. Věřte mi. Komunita, jasně, to je to, o čem jsem tady mluvil, prostě ona je fakt až od té tisícovky nahoru nejlepší, protože přes ní se dá komunikovat. Jinak, prosím, napište mi někdo do komentářů, vy už byste s tím teoreticky mohli mít zkušenost, jak je to s příběhy na YouTube, jak máte třeba na Facebooku, Instagramu, jak tam dáváte můj den, nebo ten příběh, tak od jakých odběratelů je to na YouTube, já jsem to doteďka nezjistil a nevím fakt, kde to mám najít, tak když tak, jestli vás můžu jenom poprosit, jenom taková menší prosbička, děkuju moc. Jasně, odběry. V pohodě, tenhle kanál prostě roste a já přeji do nového roku všechno nejlepší a dalších nových 1000, minimálně 1000 odběratelů, protože tyhle videa jsou fakt jako úžasné. Sleduje se to fakt dobře.
Takže kluci, jen tak dál. No a jako posledního finalistu tady máme Benz Fun. Benz Fun určitě ví, co dělá, a 176 odběratelů, jako really. Hoďte mu tam aspoň tisícovku, když už teda ho nechcete odebírat, nebo já nevím, prostě tenhle člověk si zaslouží opravdu moc. Jako krásně rozepsaný popisek, registrace 2K17, jo, v diskuzích je taky celkem aktivní, bych řekl. Plus minus. ne, sranda, jako jo. Jo, playlisty taky považuji za důležité, prostě rozstřídit si videa, jako fakt v klidečku, jo. Videjka, náhledovky opravdu super, jo, jen tak dál. Některé říkám, taky bych trošičku poladil, i když tady se dívám, že všechny jsou fakt super, jo, takže... Já nemám co vytknout k celkové grafice. Na to, kolik je let podle obrázku, tak si myslím, že je úplně v klidu. Jako možná, že jsi starý jak já, možná, že jsi starší, možná, že jsi mladší, ale pokud jsi mladší, tak jako klobouk dolů. Dokonce i masku bych sundal kvůli tobě, protože to je fakt jako super. Náhledovka, úplně parádní ten banner, jo. Logo, máš tam to Bčko, takže chválím. Možná kdyby to pozadí bylo stejné jak ten les, tak bys udělal možná i líp, bych řekl, ale tak to už je věc tvoje. Instagram, jasně, asi žádné jiné služby nepoužíváš, což jasně, na co bys tady dával něco jiného, když tvým hlavním cílem je Instagram a YouTube, že jo, logicky. Takže já si myslím, že úplně v pořádku. Já k tomuhle nemám žádnou výtku a určitě přeji hodně odběratelů v dalším roce a v těch dalších letech, jako všem ostatním zmíněným, protože to je fakt jako úžasné. To je fakt jako úžasné. Takže jo lidi, tohle je konec tohoto videa, já doufám, že jsem nikomu nějak moc neukřivdil, snažil jsem se fakt být upřímný, rychlý a stručný a to tady zbytečně neobkecáváme. Takže jo lidi, pokud chcete být v dalším videu, respektive v dalším díle, a to v pátém, tak mi napište dolů komentář, jestli byste chtěli být zhodnocení a kdo ví, třeba se dostanete i do videa. Takže jo lidi, tohle je ode mě vše a v novém roce se na vás budu opět těšit. S pozdravem, frajer!